nikoho nebude zajímat. Se musíš zeptat, ale. A nemyslet hlavně. No, když mi tam píše jeden člověk. Tak tohle by šlo. No, počkej. Tak jsem zde? Tak Pímene, prosím tě, jak přistanu z helikopteru, aniž bych se vyprcal. Já taky nevím, já jsem ji rozkurvil, ani jsem to. Já už to sere, já to dělám po čtvrtý. A to se vyseru. Jenomže já potřebuji vědět, jak se dohraje. Tam větší, já jsem být jako Roman, vole, a pak poslouchat ty kidy, vole. Že nevím, jak se dohraje. Já to taky třeba nevím, jak se ovládá, skutečně na helikoptéra. Ty píčo, ale já na tu helikopteru seru, vole. Vyscer! Můžu? To tam bylo i vstaný. Můžu ji rozjebat, tu helikopteru? Jo, já jsem to rozkubil, vole, já jsem urval vrtulí. To strašně znepokojuje, jak je tady ta sněhová bouře a nejde tady nic vidět. No a to je to nejlepší. Does the driver control elevation? This dude has the worst job. Okay, let's see if we... Dáme si to asi na easy zatím. No jo, poprosím. A líbí se mi ten sněžný oblek. Ten se mě líbí. I don't see any targets right now. If nobody went this way... Jo, mně se to seká i na 720p. To je takovejhle, to je problém, že... Když stahuješ streamuješ, ty jsi úplně imbecil. No tak tohle proč mi říkáte, vole, pust tam nějaký video, vole, já to video nepustím ani. Tak si postav, to bude lepší, to ti pojede líp, no. No to bylo ideální. No a ten, když dáš tu custom skins, tak můžeš nějaký skiny anebo perky si můžeš kupovat. Jo takhle, no, to není vůbec špatný, no. To všechno. I don't think there's any way we can really engage him without jsi koupil převážně perky a ty si pak ve hře dáváš, ty ti padají na ran. Kámo, to se musí tohle ovládat nejhůř, ty vole. Bude to. I am sitting. Please hit his lower front plate. We non-penned his lower front plate. How is it even possible? Ten se mi líbí, vole, tady ten. Someone just attempted to shoot me. Kolik je tady těch skinů, procházel jsi to? Dost. Cool. And that is why I went ahead and brought this. No, hnedka lidi odcházejí. Well, I anticipated dealing with Yak 9Ks, but you know, it still applies. I think this duck is going to try to run to his airfield, but já si dám to můj oblíbený skin. Sorry, buddy, I'm a bit too fast for that. Co? Equip. Okay, he should be dead, I think. Yeah, he's donezo. Oh my god. Yeah, you take pretty much any engine damage in the duck and you will fall out of the sky eventually. Oh, there's a stug trying to spawn camp us. To by šlo. Excuse me, sir. A ty perky si mám dát jaký? Ty už se v tom vyznáš. Perky, to si jenom koupíš a ve hře pak u automatu si roluješ a vybíráš si, jakože je to na rand, ale těch automatů tam je po té mapě hodně, protože ta mapa je velká jak svině. Cool monitor. A jak si teda koupím ten perk? Not get yet. No, tam musíš jenom nějaký jsou zatím odemčený, jde to zprava jakoby. A tam si pak to takhle, zprava to jde. Dobře. Imunitní I love that the Panzer IVs have incredibly thin side armor. Uh-oh. To mám všechno hodit do těch perků? Všechny prachy?
That was one burst. Já jsem to udělal. That's revenge for killing me in the duck. Even though I already got revenge on you. You got comeuppance. I thought I saw a plane, but I'm pretty sure that's just a speck of dust on my monitor. Yeah. I'm not Asmongold, I promise. My house is relatively... Alright, that's pretty respectable, even if half of our kills were with a plane. I feel like I say this every time I play a US vehicle, but